Zdravím vás všechny, jmenuji se Petra Bačová, pracuji tady jako zástupce ředitele na Střední průmyslové škole stavební v Lipníku nad Bečvou. A ráda bych vás dnes provedla naší školou a představila vám obory, které vyučujeme. Naše škola nabízí chlapcům i děvčatům z 9. tříd studium dvou oborů. Jednak je to obor technický, stavebnictví, a potom obor nový, grafický design. V současné době nabízíme zaměření dvě. Jednak je to architektura a pozemní stavitelství a jednak je to zaměření inženýrské a pozemní stavby. Jsme moc rádi, že můžeme přivítat naše žáky v krásné, nádherné neorenesanční budově. Sami můžete posoudit. A i to, že se tady vyučuje architektura, nám je k dobru, protože žáci mohou ocenit různé detaily, architektonické prvky, jak na chodbách, tak na vnější stavbě budovy. Dalším kladem naší školy je to, že žáci jsou velmi flexibilní, absolventi jsou připraveni, teoreticky vybaveni jak do praxe, tak mohou pokračovat ve studiu na vysokých školách v zaměření, které si vyberou. Ať už je to architektura, městské inženýrství nebo jakýkoliv další technický stavařský obor. Nejsme jenom škola, kde se žáci učí a získávají znalosti a dovednosti pro svou praxi, ale jsme také škola, která se věnuje aktivitám mimoškolním. Máme úspěšné studijní žáky, kteří získali výborná ocenění na celorepublikové úrovni. Máme dokonce absolventa, který získal ocenění na mezinárodní olympiádě mládeže Buenos Aires. Na téhle škole studuji obor architektura a pozemní stavitelství, studuji třetí ročník. Myslím si, že to byla pro mě velmi vhodná volba, protože jsem od malička vedená ke stavebnictví. Studuji inženýrské a pozemní stavby. Stavební školu jsem si vybral, protože mě odehřívá a zajímal tenhle obor. 10 let jsem chodil na základní uměleckou školu v Přerově a poté jsem se rozhodl jít na tu školu, protože jsem si našel zde obor, který propojuje jak architekturu, tak i grafický design.